Měli jsme zde celkem 6 filmů ze série Terminator, ale jenom jediný z nich vyčníval. Tím byl Terminator Salvation, který se vydal úplně jinou cestou než zbývající pětice a podle mě a dalších lidí to byl krok správným směrem. Ptáte se proč? O tom bude dnešní video. Než se na to vrhnem, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost, provoz a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon. Kritici uváděli, že vývoj postav neprobíhal dobře a možná se tvůrci pokusili do jednoho filmu narvat příliš mnoho příběhů. Nezdálo se, že by ve filmu byl jeden jasný hlavní hrdina, i když to vypadalo, že se Marcus Wright této role ujal. Mnozí vnímali Skynet spíše jako kýčovitého padoucha, než jako bezcitnou umělou inteligenci s maximální silou. Nebo je to možná proto, že tento film nevyprávěl celý svůj příběh. Původně měl být Terminator Salvation novou trilogii, ale poté, co produkční společnost vyhlásila bankrot, byla zbytek série zrušena a tak se film dočkal pokračování v podobě komiksové série, ke které možná časem udělám celé video. Film nedosáhl svého plného potenciálu bez pomoci dvou pokračování, která by pokročila v příběhu. Další důvody, proč lidé nemusí brát tento film vážně, je kvůli slavnému šílenství Christiana Bale'a, které proběhlo v zákulisí. A přesto, že se herec později omluvil, možná to pár lidí odradilo od sledování filmu, protože ze svého 200 milionového rozpočtu vydělal jen 371 milionů dolarů. Ale k věci, toto je jeden z mála filmů o Terminátorovi, kde diváci uvidí skutečnou válku proti strojům. Téměř každý druhý film ze série se zaměřuje na jednoho nebo dva roboty. Ale Terminator Salvation se představuje v již několika let probíhající válce. Ukazuje všechny různé nové typy strojů, které Skynet vytvořil. Hororové, válečné sci-fi s poselstvím obětovat se pro vyšší dobro. Příběh dokonce zahrnuje i trochu té romantiky, bez kterého se mohl obejít, že? Tento film má pro každého něco a má některé z nejlepších akčních sekvencí. Ale hlavní je, že se film konečně odehrává pouze v budoucnosti, ve které probíhá válka mezi lidmi a Skynetem. Navíc se jedná o první film, který se oprostil od aspektu cestování v čase této série. A vzhledem k tomu, jak velká zátěž to byla pouze pro následující filmy, tak se ukázalo, že to bylo moudré rozhodnutí. Navíc snad každý fanoušek série se dožadoval filmu, který by se odehrával pouze v budoucnosti. Umožnění Johnu Connorovi stát se konečně hlavní postavou a vystoupit ze stínu Sary Connorové a té osmistovky také umožnilo, aby Salvation bylo více než jen lineární honička a více dobrodružný příběh z mnoha vlákny. Vezmeme-li opět v úvahu následné filmy v sérii a to, jak metaforicky i doslova zničili tento aspekt, je charakterizace Johna Connora tím nejlepším, v co by fanoušek Terminátora mohl doufat. Legendární vůdce odporu je nejen nebojácný, hrdinný a rozhodný, ale je testován způsoby, které franšíza nikdy předtím ani potom neukázala. Není nejvyšším velitelem ani v době vrcholící války. Spíše bojuje o respekt publika a ostatních postav. Ačkoliv to není až tak hororové jako původní filmy, Salvation dělá více než snad jakákoliv pokračování Terminátora, aby titulní stroje na zabíjení vypadaly skutečně impozantně a děsivě. Vzhledem k tomu, že T-800 se v podstatě stala hrdinou série po Terminátoru 2, Salvation odvádí chvályhodnou práci a přeměňuje kovového kostlivce zpět na ikonické filmové monstrum. Terminator Salvation byl prvním filmem z této série, který skutečně smysluplně rozšířil vizi postapokalyptického světa a učinil svět po soudné dni svým vlastním. Estetika Salvation, která se vyhýbá plazmovým zbraním, které jsme viděli v dřívějších filmech, filmu krásně prospívá. Zdala se nanotechnologií inspirované tekutými kovy z pozdějších filmů, což je rozhodně technologicky nenáročné a překlenuje propast mezi budoucností a současností. Ačkoliv zvrat na konci byl silně naznačen a snadno uhodnut, co se týče Marcusovy postavy, i přesto se dá na tento film koukat. Tento film má ikonický soundtrack a prozkoumává část světa Terminátorů, která ještě nebyla prozkoumána.
I přes vážnost filmu se zde nacházejí odlehčené chvilky. Navíc jde o první film ze série, kde můžeme vidět boj mezi kyborgem, tedy člověkem s kostrou Terminátora, a první T-800. Mnohonásobně lepší boj, než který jsme mohli vidět v Genesis nebo Dark Fate. Jedním z nejikoničtějších a nejpamátnějších momentů z Terminator Salvation je scéna, kdy obří robot útočí na čerpací stanici a zajímá lidi. Je to vlastně velmi děsivé, zvláště s úžasným zvukovým designem a efekty. Můžete cítit paniku postav, když se snaží uniknout. A pak obr vypustí ze svých nohou motorové roboty. V konečném shrnutí je tento film tím, jakým směrem se měla ubírat tato série. Navíc byla v plánu trilogie, která měla postupně rozvíjet charaktery všech postav a která měla vyvrcholit tam, kde začal vůbec první díl, ale se šokujícím zvratem, který se stal v komiksové sérii, která nastínila to, co jsme mohli dostat od trilogie, a z toho, co jsem vypozoroval, bylo přes 90% čtenářů nadmíru spokojeno. Ano, Salvation není dokonalý film, ale byl to krok správným směrem. Oprostit se od Arnieho, cestování časem a dalších honiček. Prostě pořádná válka mezi lidmi a Skynetem. Každopádně napište mi dolů pod toto video, jaký máte názor na Salvation, jestli to byl krok správným směrem a jaký díl je váš nejoblíbenější. Jinak díky moc, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr z mojich sdílení a pokud byste chtěli, podpořte nezávislou produkci tohoto kanálu na Patreonu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího videjka o nějakého loru nebo na nějakém livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdy říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.